Ahojte, zdravím vás u nového videa a tentokrát to bude tak velká nálož kosmetiky, že snad přeskočím úplně všechno a rovnou se do toho pustím, aby to nebylo jako nějaký extrém zase. Ale chci vám ukázat všechno a ke všemu skoro vám chci něco říct, takže jako radši, abychom šli už rovnou na to. A jako úplně první tady mám tady ten můj úžasný velký objev se Sephory. Je to skvělá pleťová voda, na kterou už nedám dopustit. Měla jsem jenom to 50 ml malý cestovní balení a jak jsem půlku vypotřebovala, tak jsem se rozhodla, že prostě tohle to musím mít na denní používání, prostě nejenom na cestování. Takže hned jsem si ji objednala v Sephoře s další objednávkou. Je úžasná ta pleťová voda, je to tam výtažek z zázvoru. A nádherně voní úplně jak nějaký lehký parfém, prostě a je příjemná na pleti, skvělá. Pro mě to takový zážitek vždycky něco takhle příjemně voňavého jako v té péči o pleci tam dát. No a má takovou pumpičku nahoře, která se dá zajistit vlastně proti tečení nebo jo, vytečení. Takhle vlastně s ní povotočíte, tak se zablokuje nebo odblokuje. A je to klasická biodermovská pumpička, ale tady ta nešplíchá všude kolem jako ty od biodermy. Je taková nějak asi líp udělaná, že nejde tak stuha, takže prostě to zůstane ten produkt fakt na té vatičce, nebo na co to dáváte. Každopádně je úžasná, říká můj velký seforácký objev, můžu za sebe jedině doporučit. Jak už jste viděli v tom nějakým z minulých videí, tak jsem chtěla dětem koupit tu pěnu na to sprchování nebo koupání, prostě tak na srandu do vany. A nepodařilo se mi to, vybrala jsem omylem nějaký deodorant, který úplně příšerně smrděl, ale tak moc, že to bych ani nikomu jako nemohla podarovat, to prostě šlo pryč. Takže pak už jsem teda koukala dobře a vybrala jsem tady ten z výtažky asi z růže a aloe vera. Je to pěna a teď už teda doufám pro všechny typy pokožky, vegan, to se teď ještě píše všude, mně tak skoro přijde, že to je jako hodně důležitá informace. A mandlový olej, aloe vera. Protřepejte, prostě nastříkejte pěru. Myslím si, že to bude úplně perfektní zážitek. Já úplně na takovýhle blbosti moc nejsem, ale dětem do vany na takovýto sranda koupání si myslím, že to bude skvělý a já to samozřejmě taky vyzkouším, takže už se moc těším. Pak tady mám takový jakoby vzorečky, nebo ne jakoby, ale jsou to vzorečky. A protože mi strašně na Instagramu na mě vyskočila prostě reklama na krémy, koukala jsem si, že vypadají nějak jako krásně hydratačně, krásný obaly a tak. Tak jsem si do té firmy napsala, že by mě jako zajímalo, jaký jsou, jestli by mi neposlali vzorečky těch krémů. A paní na stránkách, už to tady hledám, abych vám to řekla přesně, budete to mít tady i napsaný, Vivian.cz byla tak milá, že jako říkala, že jako nemá problém, nebo prostě, jo, byla prostě milá a ty vzorečky mě poslala. Řekla, ať si vyberu, kterou řadu jakoby chci. Týká se to kosmetiky Firis, doufám, že to čtu správně, nerada bych to komolila. A ať si vyberu teda, kterou řadu chci, a že mi teda pošle na vyzkoušení nějaký ty vzorky. Přišla mi teda ta hydratační řada, o to já jsem si řekla. A proč tady ukazuju tenhle vzoreček, to je jediný, který ještě zbyl, v kterým něco je, to je takový mini sérum, nebo vzoreček séra. Jinak na těch stránkách si o ty vzorečky můžete je jako napsat i vy, pokud byste chtěli zkusit prostě dražší pleťovou kosmetiku pečující, tak je fajn, že máte možnost si tam koupit malý vzorečky. A tady to mi ještě vydrželo, tak jsem vám to chtěla ukázat, takový maličký vzoreček, takže to mám jako cestovní a s kapátkem, jsem asi v půlce. Je to takový hutnější sérum, už jako skoro takový krémový, není to jako vodička sérum. Je to strašně příjemný a užila jsem si to hodně, když jakoby jsem mimo domov a nechci tahat ty velký putny, prostě jak je Rior, mám to velký nebo takhle. Tak to je úplně skvělý a ten pocit na pleti je super, jako nejsem po ní nějaká stažená, vysušená a tak, což je pro mě to hlavní. Prostě ta pleť je po ní taková pěkně jako vyživená. A v tom balíčku, co mě poslali, byl ještě sérum, jakoby noční, pak noční krém a ještě tam byl denní krém. Takže všechny byly výborný, ale to už byly jenom takový ty polštářky, jak mýváte nalepený třeba v časopisech nebo tak. Asi je jasný, že prostě z toho, jako já vám úplně přesně neřeknu, jestli prostě to ty vrásky zmírní, nebo budete vypadat mladší. To jakoby samozřejmě úplně jako neposoudím z těch třeba 3 nánosů toho produktu, z toho malého polštářku. Ale to, co jsem zkoušela, rozhodně bylo příjemný, příjemná parfumace, příjemný takový gelovo-krémový lehký složení. Hezky se to vstřebalo, žádný reakce na to nebyly. Jako, prostě nemám tomu co vytknout, ale jak říkám, byly to vzorečky, takže vám nezaručím prostě, že vám to vyhladí vrásky.
Další tady mám můj úplně oblíbený krém z Avonu na zpevnění poprsí. Mám ho ráda, krásně se vsákne, krásně voní, mám pocit, že ta pleť je po něm prostě taková hezky napnutá. Neříkám, že vám to zvedne prsa, moje už v žádném případě, protože mám velký život, takže to je úplně jako jiná pohádka, ale každopádně je strašně příjemný a prostě vidím, že to je lepší s ním než bez něj. A myslím, že mám tak čtvrtý balení za dobu, co z Avonu objednávám, takže za sebe ho určitě jako můžu doporučit, pokud chcete taky ten jako i na dekoltu a tak ten příjemný pocit z té pleti, jak je taková jako vyživená, tak určitě super. Pak tady mám úplně asi nevím už po pátý třeba nebo po kolikátý tady tu vodu. Je to prostě za mě jednička v odličování, i když jsem zkoušela nevím co na světě. Miluju teda ještě micelární gel od L'Orealu na oči. Tohle je skvělý na celou pleť, mi stačí jeden ten větší tampon nebo jeden ten maličký ručníček a mám s tím odličenou krásně celou pleť, navíc vychutnávám si tu vůni, to už vy dobře víte, takže nebudu se o tom dlouze vykecávat, ale chci jsem, abyste viděli, že jsem jako stále věrná nejlepšímu odličovači, který mi jako přišel do cesty. Jelikož u mě Rimmel nebo prostě stánek Rimmel nevyvolává nějaký velký emoce, když jsem v drogerii, já se na nějakou jako vložně ho vynechávám úplně stejně jako jiný třeba některý, to by bylo třeba na jiný video, ale musím říct, že tohle mě totálně uchvátilo, ty dva produkty. Nejsem si jistá, jestli už jsem vám o nich nevykládala, tak mi určitě to bude taková malá rekapitulace, snad mi to odpustíte, ale tady ty dvě věci jsou teď moji úplně největší oblíbenci na pleť. Tohle je nejlepší make-up, protože vám udělá úplně lehký, jemný krytí. Když potřebujete, je to teda Wake Me Up, já mám v odstínu stovka Ivory. Když potřebujete úplně lehký, jenom sjednocení, nezatížit pleť, nevypadat jako maska, tohle je úplně uchvatný. Navíc se mi taky líbí to, že to má ten vitamin C a rozjasňující efekt a tady ty peptidy a tady ty věci. Mně to přijde jako úžasný, skvělý make-up, za mě prostě fakt se dostal do top 5 make-upů, který jsem kdy měla. A k tomu tady toto v kombinaci úplně úžasný, skvělý korektor, který mě nepostařuje oční okolí, krásně vydrží, on úplně tak jako zatuhne, ale přitom nevypadá stařenatý pleti. Je skvělé, jediný, co bych tady k tomu korektoru řekla, to je zase ten jako dýchací make-up stovka Ferma. A jediný, co bych k němu chtěla podotknout, tak je dobrý dát si ho na ruku a třeba houbičkou nebo štětcem pracovat s ním postupně, už jako rozpracovala do těch míst, kde ho chcete. Není rozhodně dobrý na to, když jsem měla ve zvyku vždycky jako dát ho na všechny ty místa a pak to začít postupně blendit. Tak on zatuhne tak rychle, že vlastně potom už rozblendit hezky nejde a právě dělá takový divný suchý místa. Ale ve chvíli, kdy to nabírám z toho hřbetu ruky rovnou štětcem nebo houbičkou a rovnou to zapracuju, zase si vezmu rovnou to zapracuju a takhle si udělám celý obličej, tak je to nejlepší asi korektor, který jsem za dlouhou dobu fakt jako poznala. Je skvělej, takže za mě kombo od Rimmelu rozhodně za sebe můžu doporučit na prostě zralejší pleť, nebo prostě pokud nemáte rád jako maskoidní obličeje, ale chcete ho mít jako hezky sjednocený, skvělý. Pak úplně taková blbost, já jsem teďka nějaký jako nachlazení a takový to pocení, prostě je to přirozený pro nás, ale prostě byly situace, kdy jsem chtěla být fresh a vycházela jsem z domu a nechtěla jsem mít hned jako ten blbej pocit. Takže jsem si koupila tady tu pořádnou Rexonu, měli ji dokonce v akci, takže nebyla ani nějaká jako extrémně drahá. Mám Active Shield, je to asi úplně jedno a za mě prostě je to nejlepší věc proti pocení, proti prostě, no ta ochrana prostě toho podpaží, kterou jsem kdy zkoušela. Na doma používám samozřejmě ty lehčí, ty odbalej nebo takhle, ale když vložím někam jdu, tak prostě dávám tohle, jo? To znamená, nepoužívám to non-stop, ale rozhodně to můžu doporučit jako něco, na co se dá fakt jako spolehnout za mě. Určitě. Odbalej jsem si pořídila tady ty dvě novinky. Jste viděli u mě dlouho tomu, hned když byli vlastně v drogerce, jsem dávala ten den na Instagram, že jsem si koupila tohle a to zelený balení. Zelený už je ve spotřebováno, ale nemá smysl ho sem tahat. Prostě jsou skvělý, nebo to zelený aspoň bylo skvělý, počítám, že to bude obdobný. A skvělý je to v tom, že mě to vydrželo tak určitě tak na 5 večerních aplikací, to znamená po vyčištěné pleti jsem si dala jenom sérum, nějaký jako vitamin C nebo něco jenom na ty nejhorší místa a zaplácla to štětcem, normálně jsem to roztáhla jakoby na celý obličej, jak říkám, asi 5 aplikací v tom kelímku a za mě jako úplně skvělá pleť ráno, taková jako hezky vyživená, hydratovaná, vůbec žádný jakoby pocit stažené pleti nebo něco takového se nekonalo, takže za mě úplně fajn maska, ten kelímek dobrý, jako jo, je blbý, že když to otevřete ten kelímek, že to není jako zaklapovací nebo, takže když to použijete 5 večerů, je třeba to mít někde, ať se vám do toho nenapráší a není to jako rozhodně cestovní záležitost nebo tak, v tom je to podle mě blbý, ale jinak jako úplně skvělý.
A to jsem chtěla říct, jo, třeba ten Aquaton od Rioru mě právě dělá to, že já jsem pak ještě stažena a přitom mě to má jako nasytit tu pleť těma živinama, což bohužel třeba jsem čekala od Aquatonu, že bude dělat tohle. Takže asi tak, tady ten je s kyselinou hyaluronovou, tam ten byl nějaký avokádový. Prostě za mě fajn, fakt super, takový povedený maličký kelímek z DMka. Další tady mám tady to úžasný sérum v kapslích od Diadermin. Vy víte, že jejich odličovací úrovsky jsou moje top a jiný nekupuju. Jsou to ty růžový v DMku, nebo všeobecně tu kosmetiku jsem viděla v DMku, nevím, jestli je ještě někde jinde. Tak jsem si říkala, je nutný zkusit něco jiného a to mám anti-aging kapsul. A teď nevím, jestli v nich něco je, jo, kolagen, vitaminový komplex, prostě intenzivní lifting, blabla. Je to skvělý na cestování, protože ta kapsle vám vlastně vyživí, jakoby že máte krém a sérum v jednom, aspoň ten pocit na pleti takovej je. A používám to vlastně kdekoliv prostě jedeme na noc, tak si vezmu tohle a natahám jakoby zvlášť sérum, krém a tady ty věci. Je to prostě skvělý, za sebe to můžu doporučit, krásně to prostě tu pleť vyživí. Je to takový jako bílý nejdřív, pak se to vsákne, krásně to voní, je to příjemný, takže za sebe zase můžu doporučit. Jeden z mých narozeninových dárků od kamarádek byla tady ta úžasná houbička od Real Technics. Teďka je suchá, nebo jako ještě od rána je tak lehce vlhká, ale je absolutně skvělá, měkoučka, strašně mi vyhovuje tady ta plochá hrana a uvidíte ji vlastně v tutoriálu, který už mám pro vás natočený. A hodím vám ho tam tady po tomhle videu. A právě tam i ta houbička v akci, jak funguje, jsem z ní nadšená, funguje skvěle, za sebe můžu jedině doporučit, je levnější než Beauty Blender Original a ten tvar mě dokonce i vyhovuje, nebo ta měkost si myslím, že mě dokonce i okruček vyhovuje víc, nebo je to minimálně na stejno. Pak tady mám jednu nekosmetickou vsuvku, jenom v rychlosti dostala jsem jednak to tričko, teda co mám dneska na sobě, tak já to takhle nějak zkusím. Je to takový černý tričko s nápisem The End. Už mám samozřejmě lehce chlupaté. Takže to byl jeden z dárků takových oblečeňových od kamarádky. A druhý oblečeňový dárek mám od dvou kamarádek mých oblíbených. A to je tady ten dres s logem Batmana. Já jsem z něj úplně nadšená, protože mám vlastně takovej ten, já nevím, jak se tomu říká, určitě na to je nějaký odborný fashion název, prostě jakou tu bolerkorovou, já nevím, jak se tomu říká, prostě taková ta podprda nebo co, jako na cvičení, jak mám na tom prostě tu pumu, nevím, jak se tomu říká, ale každopádně to bude skvělý po tady ten dres, bude to vypadat podle mě super a víte co, bude to spíš takový to navnadidlo na doma, že jo, někdo chodí v satinovým spodním prádle, já si myslím, že já budu používat jako tohle to jako návnadu pro chlapa. Ještě dvě jakoby takové doplňky kosmetické, ne přímo kosmetika, ale od kamarádek jsem ještě dostala tady tu krásnou kosmetickou taštičku. Což jakoby mě přijde úplně dobrý teďka k těm očím. A potom jsem dostala tady ten krásný case, růžovej, žvíkačkovej Barbie na štětce. A je to ta velká velikost, kde už se vám vlezou ty dlouhý štětce, vlezou se jich tam hodně. Takže to určitě oceňuju, byl to super nápad a jsem za něj prostě ráda, za ten case. A další dáreček, který mám RCMA pudr, klasika, už to je tak profláklý, že netřeba představovat víc, ale tady toto balení si myslím, že nemůžu prostě v životě dopotřebovat, jako nikdy. Protože já mám furt ještě ten první vzorek toho v tom malým kelímku a tím, jak já maličko pudruju, tak tohle mám fakt na věky, takže u mě asi jako neuvidíte už nikdy koupí pudru. Teď jsem tady chytla dvě věci z Avonu, takže začnu hnedka tou první velice příjemnou věcí, kterou vám chci ukázat z Avonu Nutra Effect. Je to takový odličovací olejček, který vlastně já si rozdělám mezi prstama, pak s ním promasíruju obličej, měli byste to jako vodou stáhnout. Vlastně funguje to podobně jak ten Clinique, co jsme si ukazovali, ten balzám. Mimochodem nemůžu ho nikde najít, jsem s tou úplně nervní, protože jsem ho chtěla několikrát použít. Prostě nemůžu ho nikde doma najít, takže jako nevím prostě, nevím kde je, někdy se objeví zase. Ale každopádně tady toto je skvělý, je to alergicky testovaný, bez mídla, pro senzitivní pleť, bez parabenů, bez barviv. Co mě jako překvapilo, tak tam snad psali, je to čistící pleťový olej a pokud se nepletu, tak tam psali, že se nesmí dostat do očí. A u mě jako ten, ne problém, ale u mě je to trošku tak, že já to používám jenom na odličení, nebo hlavně na odličení očí. Že si nakapu pár kapek prostě takhle na prsty, promnu úplně ty řasy, samozřejmě tak, aby se mi to nedostalo vloženě do oka. Takhle je projedu, ono to úplně pustí všechno ta řasenka pryč a pak už jenom tím garnierem
na vatě jedné setřu celý obličej a jsem komplet čistá, jako odlíčená. Takže za mě tohle je skvělý a navíc nádherně to voní. Kdybych to měla přirovnat, tak to voní úplně jak nějaký jako dětský olejíček a ještě navíc kosmeticky taková ta jemná, příjemná vůně. Za mě úplně super, pokud jste tam viděli v Avonu a váhali jste, tak můžu za sebe doporučit, že je to prostě fajn. Pak ještě teda, jak jsem říkala, dvě věci, tak tady ten oční krémiček, já jsem měla i ten velký krém, to je takový to gelovo krémový složení, mají lehčí jako na jaro, léto a na podzim zima mají takovou tu těžší verzi, nebo na noc a na den, to záleží, jak to používat, jak to máte rádi. Ale ten oční jsem ještě neměla a jsem ráda, že ho mám, protože je hutnější, krásně se ale vsákne, nesedí na té pleti a je ta pleť pěkně vyživená, používám ho na noc a jsem s ním prostě hodně spokojená. Tady tu řadu celkově, tu Nutri Advance, jako mám ráda, takže za sebe zase můžu doporučit. A nebyla bych to já, kdyby tady nebylo něco totálně třpitivého a ujetého. A jak víte, tak jsem úplně zamilovaná do odstínu Snoby od Huda Beauty, takže mě přibyl ještě odstín Sousej. Asi se to čte, předpokládám. Takže tady ty dvě krásky jsou teďka moji největší miláčci. Prostě když chci něco víc dočervená, mám takový to nahýlíčení očí, jenom řasenku, tak tohle to si užívám. Jinak úplně kdykoliv k čemukoliv prostě tohle. A dneska na těch, kdyby vás to zajímalo, mám obě. To znamená, přijala jsem to tou světlou a jenom tak dovnitř, jako Japonky, jsem si tak trošku naťupala tu tmavou. Miluju ty odstíny, miluju tady ten vůbec jako ten koncept, jak se to krásně třpítí, leskne do všech barev. Dokonce i kamarádka, když mi viděla s tím leskem poprvé, s tím Snoby, tak si ho objednala ze Sephory hnedka taky, protože je prostě úžasný. Jako kdyby měla říct, tak ze všech těch odstínů ten Snoby nemůžete šlápnout prostě vedle, pokud máte něco takového rád. Je to úžasný, krásně to voní, je to příjemný balzám po jední nartech. Navíc to krásně vydrží, ojídá se to úplně postupně, přirozeně, nedělá to žádný hnusný zalezlý okraje, nerozpíjí se mi to jakoby mimo rty. Prostě samý pozitiva, nejraději bych fakt měla všechny odstíny, to bych jako teda byla fakt hodně šťastná. Úplně no v maximální rychlosti přejedu tady tu paletku, protože na ní je samostatný video, ale je tak úžasná, že vám ji chci ukázat. Aha, teď mi tady spadla kupa té kosmetiky, takže uvidíme, co si ukážeme jako v následujících záběrech. Každopádně tady ta Sophie z Makeup Revolution spolupráce paletka je za dlouhou dobu, nebo ne za dlouhou dobu, já jsem byla hodně spokojená, mám miluju Jeffreyho paletku, Carly Bible paletku, Chloe Morello paletku, já mám vůbec ráda ty spolupráce, mám ráda Sephory paletku, takovou tu zimní edici. Mám všeobecně jako, mám podařený paletky, protože vždycky si dávám jako velmi záleží jako na tom, co si vyberu, než si to vůbec objednám a pak většinou jakoby nehrozí, že bych s tím nebyla spokojená. Ale tohle je tak strašně něco variabilního, cenově dostupného, vůbec to nepráší, jako práší to v rámci úplně jako minimálně, jo? Jako nečekejte, že to, já nevím, jako kdyby to neprášilo vůbec, tak zase asi to není vůbec pigmentovaný, ale nepráší to z jednoho stínu do druhý, nemáte vlastně vůbec ty pánvičky špinavý. A krásně se to blendí, je to takový sametový ty stíny, ty odstíny jsou vybraný úplně skvěle, uděláte s tím obočí, je tam černá, bílá, jsou tam teplý tóny, studený tóny. Prostě za mě je to strašně povedená spolupráce jakoby youtuberská. Takže pokud by se u nás objevili, nebo byste si chtěli na tom, já ji mám stambeauty.cz, mrkněte na to celkový video k té paletce a zase ji budu používat v tom tutoriálu, co za chvíli uvidíte, nebo v tom příštím videu. Takže rozhodně za sebe tohle je tak podařený, že to prostě musím vyzvihnout a ukázat ještě jednou. A opět jeden narozeninový dárek od kamarádky a je to takový jako hodně hezký dárek, hodně se trefila, nebo jak to říct. A byla to sada v takový krabičce, tu už nemám. A tady je jako volum v jedné sekundě řasenka a tady linky a ty jsou 16-hodinový. Prvně jsem byla na rozpadcí tak nějak z obou těch produktů, když jsem je zkoušela, teď už je používám delší dobu trošku, takže vám můžu říct, že řasenka rozhodně krásně zahustí a pročeše řasy, v žádném případě neslepuje a je fakt hezká na těch řasách, ale nečekejte jako ani milimetr prodloužení. Prostě udělávám takový ty vějíře vyplněný, ale nic do délky, ale prostě je skvělá. Má takový zvláštní kartáček. Ještě jsem se s tím nesetkala, jsou to takový jako bublinky, bodlinky. Je to takový celý zvláštní, na mě jsem si říkala, že to bude hrozně hrubý, že s tím nebudu umět se vůbec namalovat, manipulovat s tím, ale šlo to úplně v pohodě. Přitom já ty jumbo kartáčky jako vůbec ráda nemám, nevyhledávám je, ale tohle jde úplně v klidu. A pak bylo zpočátku divný tohle, protože to jak, je to strašně vodový, jako by to mělo i málo pigmentace, nebo jak to jako, asi jo, jakože jako kdyby tím, jak je to vodový, tak mi to přišlo i méně pigmentovaný, že se musíte vracet na to místo a víc to přetírat.
Ale zase, když už to na to oko jako hezky nanesete, tak to vypadá hezky a drží to celý den. Takže je to takový jako, že jsem si nejdřív říkala, to bude asi bohužel propadak, ale pak jsem zjistila, že když jsem to použila po třetí, po čtvrtý a tak, že to máte namočený jako dost a jenom uděláte hezky tu linku, tak to prostě nakonec hezky drží a nakonec to jako funguje. Takže abyste se nelekli, kdybyste si ji kupovali, že mně přijde taková trošku vodovější, než jsem u linek zvykla, ale jinak jako úplně v pohodě. A hlavně tím kartáčkem jsem, nebo kartáčkem, tím štětečkem na konci se krásně precizně dá malovat. Takže jako jo, za mě podařený linky i řasenka od Bourjois. No a jelikož tady mám rovnou tři nový produkty na obočí, tak je tak rychle projedu, protože zase uvidíte v tom videu, jak pracují na mě a co na ně říkám. Každopádně to ani nemusím představovat, to už je moje třetí tuška tady v tom odstínu od Sephory. Vždycky, když jakoby stmavuju na zimu to obočí víc než v létě, tak si pořizuju tady ten odstín 06 Soft Charcoal a je úplně úžasný, je to voděodolná verze, asi k tomu už nemám víc co dodat, prostě je to skvělá tenká tuška na obočí, na takový ty detaily. Pak jsem si, abych to brala pořadě, pořídila tady tu super věc, která mě nadchla, jsem z ní nadšená, krásně se s tím dělá obočí, je to takový ten zahušťovač obočí. Je to jako stín, ale jakoby jsou takový miniaturní až chloupečky, mně to přijde, ale není to jako chloupečky, jako když si dáváte na řasy na to nastavení. Jsou to prostě takový, nevím jak to říct, je to takový plišový. A já si to teda dávám vždycky nejdřív na okraj toho obočí a pak jenom ten zbytek, co mi zběre, naťupu tady a pak pročešu kartáčkem a vypadá to úplně nádherně přirozeně hotový obočí, pecka. A nebude to jakoby dlouhodržící a mám barvu 02 medium brown. Takže mrkněte potom na tom tutoriálu, jak vám to tam budu ukazovat, jak se s tím manipuluje, ale za mě je to úplně výborná věc. No a do třetíce na obočí všeho dobrého a o tom se dlouho vykecávat nebudu, protože tohle má samostatný video u mě na kanálu, tak se mrkněte a bude to moje asi minulý video touhle dobou. A je to skvělý, já si to nemůžu vynachválit, prostě podle mě jako to fakt za to stálo ta koupě a používám to teďka fakt denně, nebo denně, když se nemaluju, tak ne, ale když se maluju, tak vždycky. A je to skvělý, prostě je to skvělý, mrkněte na to video, mám trojku odstín, je to takový ten fakt univerzální, podle mě ideální odstín, pokud nejste úplně bledí nebo úplně snědí. A prostě jo, za mě jako, jo, dobrý na obočí. Pak bych vám tady ráda jenom v rychlosti ukázala, protože už jsem to taky někde ukazovala, myslím, že v oblíbencích tehdy za léto nebo co, voděodolnou Ultra Black tušku od Bourjois. Vy víte, že tady na ty tušky já nedám dopustit, mám teďka asi čtvrtý odstín, nebo třetí. Zlatou, stříbrnou a modrou mám, takže čtvrtý. A jsou to prostě nejlepší tušky, které krásně pouští pigment, jsou krémový, zároveň zatuhnou a vydrží, mě drží na waterline, i na horní, i na spodní. Je to za mě nejlepší prostě černá tuška a všeobecně i ta stříbrná je nejlepší, co jsem kdy měla, takže za mě jakoby všeobecně nejlepší prostě tuška na obočí z drogerky navíc, takže není úplně nejdražší. A jak to tak vidím, tak asi to video budu muset nazvat něco jako super produkty, protože jsem tady snad neměla nic jako, z čeho bych byla nějak na rozpacích, nebo bych řekla, že to něčím jako nefunguje, nebo je to blbý. Protože tady mám další skvělou věc, je to z Avonu a je to tady ta hnípačka na ksicht. Asi to všichni už znáte, nebo jste to viděli, oni to mají v Avonu, určitě toho bude plný eBay. A to takhle vám to přijde v pouzdříčku, je to úplně zatavený, takže se nebojte nějakých infekcí, já to vždycky teda dezinfikuju. A každopádně to podle mě největší objev jako na hnípání ksichtu, který jsem jako za dlouhou dobu měla, protože já nerada jako mačkám, já vlastně ten měř jako nemačkám, jako pory a tady ty věci, já to fakt ráda čistím prostě vším možným, ale jako udržuju to tak, abych to nemusela vyhnípávat pryč, to dělám fakt jako když tak jednou za měsíc a přes papírový kapesník, nemám to ráda, protože mi to jako strašně invazivní na tu pleť, ale tohle je úplná pecka. Když si vyčistím obličej a zakončím prostě oplachování teplou vodou, aby se tak jako pěkně napařil po masce nebo tak, tak projedu tady tím okem, jenom takhle prostě nos, bradu, kde ještě? No jenom vlastně nos a bradu, no. Tady tím očkem, to druhý vůbec nepoužívám, ani jsem nepochopila, na co to funguje. Ale to je jedno, a to očko je úplně, to prostě vyzbírá všechno a mám hotovo. Nevím, co tomu víc dodat, podle mě je to fakt jako zázrak na čištění mých pórů a pro mě úplně skvělá věc. A užívám si, že to mám a prostě mám to fakt po ruce, takže když se mi zdá, že mám jako tmavší nos, tak si udělám masku, nahřeju to, takhle to projedu tím kovovým, sbírám to jenom do papírového kapesníčku, nemusím nic mačkat, není to tak invazivní a strašně se mi to líbí ta věc, strašně, je to velká vychytávka.
A nebojte, ještě nekončíme, šustím tady s další taškou. Protože ještě tady mám kleštičky, které jsem ještě ani nerozbalila, šetřím si je, až ty moje budou úplně k ničemu, takže si je rozbalím, mají i náhradní gumičku, mám i od kamarádky a konat to, co vím, tak dělají takový ty plíšky na nechty s těma různýma vzorama, že si na to prostě dáte otisk na nehet, tak vím, že dělají tohle, nevím, jak jsou na tom s kleštičkama, až vyzkouším. Určitě uvidíte nějaký upgrade, takže jsem dostala ještě tyhle krásné kleštičky. Doplnila jsem si mini balení cestovní Adidasu, k tomu není co dodat, víte, že je můj úplně oblíbený do kabelky nebo kamkoliv na cesty, prostě nejlepší. Pak jsem tady dostala úplně jednu výbornou věc, takovou úplně vychytávku, nevím odkud to je, možná to i seženete třeba na eBay nebo někde. Je to takový setík, který vypadá jako by něco mezi kabelkou a parfémem. A když to otevřete, je to set vlastně na kontaktní čočky cestovní, takže máte v tom zrcátko, máte v tom takhle kalíšky, máte v tom zásobník na vodu, takový to něco, čím si to chytnete tu čočku a vyčistíte ji, a ještě tam je něco, co ani nevím, na co je. Každopádně mi to přijde úplně úžasný a rozhodně to budu na to cestování používat, je to skvělý dárek. Opět jsem si dopořídila a nejen sobě, ale i mamce a mamce mýho manžela a prostě já to miluju, já se tím zásobuju, já se tím prostě úplně skoro v tom topím doma, protože to zbožňuju, tady ten Pillow Mist, je to heřmánek a levandule, je to nejlepší spací, příjemná, fresh vůně do ložnice, jakou si umíte představit, kdo jste to neskoušeli, tak to fakt vřele doporučuju. Je to vlastně na to, že tím postříkáte peřiny a polštáře ráno, třeba po uslání nebo večer, než si jdete lehnout, nebo já to dělám třeba, když má přijet návštěva, aby to měl takový fresh u nás. Prostě je to nejlepší věc do ložnice, jako krom manžela samozřejmě, ale je to prostě úžasný, takže pokud jste to neskoušeli, přijde vám to jako blbost, jo, tohle kupovat, tak věřte mi, že ne, protože každý, komu o tom říkám, nebude u nás a vidí, jako, jak to funguje a cítí to a tak, tak to pak chce po mně taky, takže říkám, já jsem na to trošku už velmoc. A ještě mě mojí miláčci kamarádky zásobily tady maskama, takže to musím zkusit, to je taková nějaká kolagenová šílená, jako vypadá úplně, to takový polštářek vevnitř nasosanej. Na to se nemůžu dočkat, dám vám vědět a určitě uvidíte někdo na Instagramu nebo tak, jak to mám na ksichtu, nebo zase vám tady vložím nějakou fotku do dalšího videa. Na to se moc těším. Pak odžají tady tu regenerační a tohle bohužel nepřeložím. A tím, že to holky kupovali v Polsku, je to na suchou pleť, tak tam není ani ten český polep, ale prostě tady tu odžají. Takže na ně se moc těším, protože všeobecně odžají masky zbožňují a kolagen, že jo, jako to prostě musí být. No a díky mé obsesi Huda Beauty rtěnkama, jak jsem tam objednávala vlastně dvakrát, ty se pořád pokaždé jsem něco objednala ještě s tím, tak vlastně tady se mi nazbírali nějaký seforácký vzorky, tak vám je chci ukázat. Poslali mi tady dva kousky a je to úplně strašně rozkošný. Tady ty maličký prostě mini balení jejich rtěnek, jsou to ty růž mat, takže když budete objednávat v Sephoře, asi to můžete čekat. Mám v odstínu Rebel Chic, kdybyste na to chtěli vidět swatch, tak mi třeba napište pod video. Každopádně jsou strašně rozkošný, fakt jako si myslím úplně takový ty sranda prostě do kabelky, úplně skvělý, maličko ty matný balení to má, je to nádherný. A nevím teda, proč poslali dva stejné odstíny, to je trošku ujetý, ale každopádně mám dva stejný, takže když se mi zalíbí a bude mi sedět, tak aspoň mám dva, nebo třeba podaruju nějakou kamarádku. Další vzorek mi tady poslali od Skin Foodu masku, na to se těším, od Skin Foodu jsem nic neskoušela, na masky jsem ujetá, takže úplně ideál. Pak mi tady poslali od Tiffanyho klasický jejich parfém, takový ten, jo, vzoreček. Nemůžu se dočkat, protože si myslím, že to musí vonit úžasně. A pak můj oblíbený krém, já už mám snad čtvrtý balení, takže mám jakoby do foroty na cestování, nebo to dávám i do kosmetické taštičky, abych si jakoby hydratovala pleť, než se namaluju, nebo takhle, tak je to malý, skladný, funguje to úžasně, já to mám ráda, ty krémíky, tak mám tady další dva. Pak poslali nějakou, to nepřečtu, já vám to tady asi napíšu do videa, a je to Silver Peel Off, takže by mohla být i stříbrná, to by mohla být taky sranda na Instagram, takže když tak sledujte třeba Instagram, jestli ho máte, já tam jsem tom takový blbosti dávám a tady tu masku se teda těším, až vyzkouším. A poslední, na co se mega těším, protože víte, že Glam Glow mi hodně seděl, já jsem měla tu modrou verzi té masky, tu hydratační, tak mi poslali vzoreček té bílé a ta je
Beauty Fund, tak to bude čistící nějaká verze. Taky vám dám vědět, jak se mi líbí, jak funguje, a nejhorší na tom bude, když mi sedne, protože asi budu chtít celou a to už potom stojí dost. A když jsme byli u té Sephory, rovnou vám ukážu, co jsem si zkusila objednat, ještě jsem to neskoušela na sobě. Otázka, kdybyste na to chtěli vidět třeba přímý přenos, jak to funguje, tak mi napište pod video, tak já to ještě nechám, nebudu to zkoušet, počkám, co mi napíšete pod video. Kdybyste chtěli vidět, jak tohle funguje, to od Make Up Forever na vodoodolné líčení, odlíčovač očí, vlastně jenom takový mlíčko, kterým namasírujete ty oči, mělo by se to úplně jako rozpustit a odlíčíte tím krásně i citlivý oči. Je to taková pumpička, krásný malý balení, přijde mi to úplně skvělý, protože ta řasenka je vždycky ten největší opruz na odlíčování, co si budeme povídat, že jo, zbytek ksichtu to úplně fakt setřete čímkoliv, ale oči jsou fakt jako blbý. Takže se těším, až vyzkoušíme to 30 ml s pumpičkou, ještě ani nevím, jak to voní, nic, nalezla jsem do toho. Fakt, když tak napište pod video, že jste na to chtěli vidět nějaký první dojmy, jak to třeba odličuje. A jelikož moje kamarádky mě velice dobře znají, tak mi tady přistálo i tady to úžasné mlíko, já mám ráda celou tu řadu. Mám ráda i takový to v té tubě, jak to vypadá, jak balzám na vlasy, to je takový ten odličovací mlíko olej, tak tohle je jenom mlíko. A miluju to, miluju tu vůni, miluju tu řadu, přijde mi to jedna z nejlepších, nejpovedenějších řad vůbec jako od L'Oréalu z drogerky, takže za sebe určitě můžu doporučit a jsem ráda, že to mám. A nebyly by to moje holky, kdyby mě ještě k narozeninám nezásobily mojí oblíbenou řasenkou. Já jsem s ní byla spokojená, když jsem ji měla poprvé, takže asi na základě toho mi ji i koupili. A těším se, protože je čerstvá, ještě neotevřená, až ji vyzkouším. A tím, že se mi teďka zase schází jako víc řasenek z různých směrů, tak je pravděpodobné, že vám udělám nějaký řasenkový video zase, protože mě čeká ještě od CoverGirl řasenka z Ameriky, co mi kamarádka přiveze. Čeká mě od L'Oréal Paradise z Ameriky, ale i z Evropy, takže budeme mít srovnání, jaký jsou, jestli jsou stejný nebo jiný. A pak tahle, že jo, prostě bude co zkoušet. Ať je to v nevíře, překousali jsme se úplně na konec videa, takže jsme ready. Už tady nic nemám a i tak si myslím, že toho teda bylo jako hafo. A je potřeba se sklidnit, i když člověk furt kouká po nějakých nových věcech. Teď mi třeba kamarádka psala, že je úžasný ten podkladový krém pod make-up od Catrice, že to má taky kapátku, že to je skvělý, že to není vůbec silikonový, je to jako krém a krásně to projasní pleť. No to úplně mluví ke mně, ale jako co bych s tím vším dělala, to už fakt nevím. Takže každopádně vy mi pište pod video, co vás napadne, je mi to úplně jedno, ráda vám odepíšu na komentář. A u dalšího videa se moc těším, ahoj!